Dobré ránko, lidičky, ještě z domu. Já vám tady dělám kávy. Tady jsem teď udělala kávy, sekře sobě. Ať se nemusíme stavovat někde na pumpu. Pobalila si batoh a pojedeme. Čapky, mňauky, ještě tady mám samínku. Co to máš, samínko? Bio bombonky, aha. Schovej to tam. Já mám vlasy v puse. A pobalila. Vy máte dneska den s taťkou, že? A taťka říkal, že půjdete do obchodu prý. No, do jako servisu a tak, no. Tak jsem zvědavá, jestli něco natočí přes den. A já už se jdu teda chystat, protože segra je tady, počkej. Segra je tady za 5 minut. Tak kde si tady užívá klepaní na vejzu. Aha. Strašně ráda dostává ocenění, označky. A my jsme, já nevím kde, kde to bylo. Plus 6. Sosnova, ne? Nebo nějak tak si říkal? Ne, to byla odbočka na Sosnova. Aha, takže jsme někde tady Dukelska, nebo co to je. A čekáme na semaforu a máme to dokonce ještě kolik? 38 kilometrů. Stádo kraviček, kterých je plně plno. Kdyby se holkám líbilo. Tak, ještě tu máme 43 kilometrů a už slyším potůček. Slyším potůček. Jako čura. No tak čuráš, ne? Jedeme tady úplně kotěhulkama, nebo kotěhulkama, to nejsou ani kotěhulky, to je úplná lesní cesta. Nikdo nikde. Ještě dneska dřevo. Myslím, jsme tady, Karlova studanka. Stojíme tady hned na takovém prvním parkovišti pod sjezdem. A jdeme si přechystat batohy a jdeme na to. Vyrážíme. A vyrážíme, je kolik? Je 10.08. Já jsem připadal, ale takový ten vietnamský turista, jak mají dítě. A půjdeme a budu dokumentovat všechno. Takže jsem zvědavá, tam byl první vodopád. Tady, ty nám to můžeš všechno mluvit. Tady se jde cestou, tam lidi stali ještě podél, jakoby asi tomu vstupu. Ale stejně je to na hrdu, když člověk nejde zpátky z té cesty. Počkej. Jste bílé opavy, protože vás prý autobus sveze k té Karlové studance. Takže my jsme to zastavili u Karlové studánky. Ale někteří zkouší, je tož k tomu. Vstupte do údolí Bílé opavy. A tady je tak ještě parkoviště, ale jak říkám, úplně plné. Už začátek je takový krásný. Protože to bude hezčí, ale mi už se to líbí. Teďka. Nahoru je to prý 6 km a převýšení nějakých 400, což jsem slyšela, já jsem si dívala na YouTube. Tak jsem zvědavá. Lidi to prý chodí 2 až 4 hodiny. Uvidíme my, jak jsem říkala, v 10, tak jsem zvědavá. Že takhle nahoru se pak jde. Kousek. No to prdela. Dobré. Jsme přece v nejlepší kondici.
it's so hard to breathe. Cause when you get too close, I lose my way and I freeze. I wish you knew what power you have over me. But now it's so hard to breathe. Just get me out of here. Je studená, je studená, ledová. Já nemám to, já mobil. Sedíme, dáváme svaču a kocháme se, kocháme. Dobré. A jdete po žluté a jdete fakt úplně přímo vedle vodopádu. A akorát ta cesta je trošku mazec a nevím, jestli mě půjde slyšet. To nevím. Tady po tomhle před chvíličkou šla paní s miminkem, úplně prostě s malým miminkem v nositku, to nepochopím. Na nositku i manžel, oba. A nechápu to, proto klouže jako prase a já sama mám celkem strach, že tu někde zhučím. Takže kdyby vás to tady napadlo jít s miminkama, tak to prosím vás nedělejte radši. Je to fakt o hubu, o hubu. Kdyby vás to napadlo, tak vám to zakazuju. Nebo, kdyby vás to napadlo, tak vám to zakazuju. A tak chvilku se posere. Proto jsem tady všude ty ubrousky a tak po tom lesu. To je krásné. Ten maraz jsem nemohla ani točit, protože jsem se fakt bála. Já jsem se tam držela a bála. Já jsem říkala, natočím. Nenatočím. Nenatočím. To nejhorší, co to nenatočím, protože mám strach. Ale je to nadhera. Taky hezká cesta nahoru. A máme kolik za sebou? Procent? 60. Super. Přišli jsme z vodopádu a teď už jdeme k Praděru směrem. K tomu, no, k autobusu. A uvažujeme, nebo budeme uvažovat, jestli půjdeme ještě na Pradět. Bylo to v pohodě a vůbec si neberte bundy. My jsme si je narvali do batohu a vedro. Člověk vyjde a je tady ještě větší vedro než dole.
Hned paráda. Tady jak asi vidím, tak se napojí zase rovnou tady nahoře ta modrá stezka s tou žlutou. Žlutá je těžší pro otrlejší, a to říkám fakt otrlejší, tady u toho konce. A modrá by měla být víc v pohodě. Možná i s těma dětma. Dívejte, já doufám, že poslední stopy sněhu. Šáňu, běž udělat ty. To je ono, jsem spadla do blata. Je. Je. Jak čuně. Ano. To se tady až nehodí vůbec do toho, jak je to rozkvetle všechno. A tady ten sníh. A jako vždycky, nejhorší je konec. Tady jdeme pradět. A nejdem tam. Stačilo. To zase příště. To kus, že? Je to kus, je to fakt daleko. Kdy to bude ještě tak 3-4 kilometry, ne? No. Určitě. To obchází. A já jdu hledat magnetek. A pak půjdeme na autobus. Ne, ještě si jdeme polívku. My jsme po jídle, já jsem si tam dávala polívku, vývar, kuřecí byl celkem dobrý. Segrata si dávala halušky a těž vývar a pivo, takže se zpátky řídím já. Taký chudák. Jak s Marcelem, tak tady. A teď čekáme na autobus, který pojede za půl hodiny. Ale super, určitě to stojí za to. Teda, když to shrnu, určitě bych tam nechodila s Mímčem, jak ta ženská. Co? Myslíš? Já jsem nevím, to... ani nahoru. To vůbec. To... Já jsem se sama bála u toho konce, jak jsme chodili. A malé děti, jako byly tam některé malé děcka, ale nevím, no. Já třeba bych lalí ani saminku nevzala, protože bych měla strach, že to neujdou, že budou brečet a tak. Ale jako byly tam malé děti a vyšly to. Takže to je spíše na zvažení. Příště jdeme až na pranět. A už jde autobus? Je? Asi jo. Jdeme do autobusu. 13:13 a jsou tu tři, tak asi všechny jdu snad dolů. Tak jsme dole, je to 9856 kroků. A ty máš 10, se budu muset došlapat. A je 13:43. No, takže jinak tak. A jeli jsme dolů a úplně mi zalehly uši. Uši, že na pravé ucho vůbec neslyším. A tady trochu. A je to strašně nepříjemné. Přitom to stoupá, to klesání nebylo zase tak drastické, ale nic neslyším. No, paráda. Cigra se převlíká, já se přezuju a jedem. Já se držím dneska hodně zkrátka, ale tady sekra ne. Sekra ne. Sekrat to točí za mě. Marce bude pišně, jak to uvidí. Jo, že jsem to nic, jako tam tu kravinu jenom. Ale jdeme dále se podívat. Je tady moje synci. Jsme tady v Opavě, v tom obchodním středisku. A jdeme kuknout. Protože vám pak ukážu na konci videa, kde byl Marcel s holkama. To pěkně mě naštval, protože já jsem už asi 2-3 měsíce říkal, že tam chci jít taky. A jel tam on sám s nimi. Jde tedy ho? Můžem. Jísk tam je, nevidíš? Jo, aha, první letošní zmrzka. My jsme doma, dojeli jsme, byli jsme ještě v obchodech, tady se grad, už se furt přemlíká. A já jsem si nakonec taky něco koupila tady, takovou ledvínku hezkou, to vám pak ukážu. Takže jdu vybalit potoh, boty a tak. Konečně. Nohy mě bolí a řídila jsem nakonec i tam, i zpátky. Máme po 7. Já, jak jsme přijeli, tak jsem si asi na hoďku lehla, už jsem se stříhala. Bych řekla 70% videa, teď ještě dopravit hudbou a tak, abych to měla na zítra, protože když tam předělám tu kartu z toho GoPro, tak ono se to strašně seká, takže to musím takhle rychle, co nejrychle vždycky se stříhat, ať to jde z toho telefonu pryč. No, takže já se pro dnešek loučím, dám vám tady ještě toho Marcela, co dělal s holkama, ale prostě Marcel a točení, on to všechno točil na výšku, takže to budete mít na výšku natočené. No,
příště třeba. Ale užili jste hezký den, byl s holkama v hejparku a holky byly spokojené, šťastné. A já jsem si vlastně koupil ještě tu kabelku, takže to vám ještě ukážu. Jste měla strašnou radost, to je taková ta ledvinka přes rameno. A úplně pro mě tady na klíče, peníze, karta a mobil, úplně perfektní. Ještě jsem si koupila takový ten pás, to byl normální černý, ale já jsem si koupila takový ten, no, uvidíte. Tak jo, tak si mějte krásně a uvidíme se zase zítra u dalšího videa. Tak ahoj. A my jedeme do hejparku, mamko. Jedeme do hejparku. To je jeho parku. Když mama vyletuje, tak my též, ne? Jo, my jedeme na tu rozeckou dráhu. No, Mini, a kde je Jaja? Tam je. Co? Já nevím. Tam vypředuje, že? Já jede sama. Co? Uvidíme Jaju, já se asi nahoře zastaví, ale víš? Asi. Ale ona se moc nebojí, že? A ty se bojíš? Ne. Ne, že? Už pojedem. Už pojedem. Jsi připravená? Jsi připravená? Já. Já teda i kdo, už pane boha. Ty vlogo, Jaja je úplně někde, on je až vzadu. To je blázen. Tu nedoženem sami. Nedoženem vůbec, to máme šanci. Já se bojím. Čále se bojíš. Ok, je to zaplacené tak dlouho, jasné? Už to palí, to palí. Minuš. No ne. Vydáváme co? Poslední jízdu. A valíme domů. Mamka už se na nás bude i čekat. Možná. Že? Co? Možná jo. Tak ona vyletuje, tak my taky, že? No. Já ta je zase jede tam vepředu. Nikde tam, já jí půjdu. Ale však jí zase doženem, tak co kecáš? Jo. Že?